Nazdar lidi, já jsem opět se znovu pěkně, jsem tam úplně dobrá. A dneska vás vítám u nového videa z Arcade Gameu a dneska si zahrajeme na Hive MC. And I can't wait so we can break about the hit me if I seem a little unimpressed with this an antisocial pessimist but usually I don't mess with this and I know. Skvělý, takže teoreticky bychom se do toho mohli dneska vrhnout. Dneska jsem si pro vás tady připravil 3 minihry, z toho mám naplánovanou zatím jenom 2 a u třetí dáme asi Electric Floor. Tady dáme dneska Gravity, Restovna Trash a Electric Floor. Takže já vás tady vítám u tady té minihry, u minihry s názvem Gravity. Tady v té minihře jde o to, že vy musíte prostě propadávat dolů, je to prostě něco jako draper, musíte propadnout dolů do vody a nesmíte u toho umřít, takže tady vidíte, o co tady jde. Ale tady nějaký noč a tady nějaký pofiderní samto crazy deepak a skvělý. Za ono už nám to za chvilinku začne, konkrétně za 3 sekundy, už za kratší dobu, skvělý, už to tady jede. Wow. Hezký. První fail náš. Dole v inventáři, u inventáře vidíte majné faily, takže tam vidíte napsáno velký špatný a taky, že to je velký špatný a skvělý. Dali jsme první věc a potom musí, první kolo a tady potom musíte skočit do portálu a potom, jaj, musíte jít na další mapu a wow, tuto mapu znám, to je dost těžká. Tu mapu už s ním mám velmi špatné zkušenosti tohle s tou mapou. A jestli jsem to dal to jak. GG a skvělý, úplně. A dobrý, máme další hru. Tady zase nějaký včely, co to je. Už asi chápu. Dobře, kolpěnko. Jaj, jeden život. Joj, asteroidy, co to je? Je takový asteroidy, já jsem to dal. To je jak takový kolpik cheat mod. Jej, kudy, rychle, ne, já se zaseknu v tí díře. Dobrý, dal jsem to. Teďka jsem si dal, abych viděl hráče, jak jsem na tom. Protože tuto už myslím poslední kolo. Skvělý. Joj, rychle. Někdo už to dokázal, už by aspoň druhej. Skvělý, jsme druhý. A wow, dal jsem to tedy za 115 sekund, ono to napíše na obrazovku. Tady si jako můžu už prolítávat ty mapy, která jak vypadá, můžu se tady i portovat na hráče. A po případě se můžu portovat i na mapy. Tady jsem se portnul na ty z mého Mária. Pak tady máme ještě ty asteroidy. Takže jo, my jsme tady tady na další minihře a jak už jsem zmiňoval, je to minihra s názvem Restaurant Rush. V této minihře jde o to, že vy tady máte lednici a tyhle ty kraviny a musíte prostě obsluhovat veškerý zákazníky, co sem přijdou a uklízit po nich stoly, dávat jim najíst a tak, protože potom za to vydělávat nějaký peníze a tak a tohle to všechno. A vždycky ty prasata po sobě nechají pěkný bordel, takže to pěkně musíme uklidit vždycky. A co pak chceš ty týpku? A chceš kuka chicken, tak to najdeme v troubě samozřejmě, tady to máš a za chvíli si to objeví po něm bordel. Já jsem říkal, takže 5 bodů, je skvělý a pojď, máme zatím 12 bodů, zatím jsme nejlepší ze všech tady. Jsme úplně best týpek sem a jsme best týpek, Kulpik Logic, ale v pohodě. A už by mohl jako přijít další zákazník, skvělý. Sedni si a řekni mi, co potřebuješ, týpku, co, na co máš chuť. Chceš si dát nějakou kartku, jo?
Hele, kratku najdeme asi v ledničce. Tak, ok, ve spíži najdeme. Najdeme ve spíži teda, já ji mám konkrétně v lednici, ale v pohodě. Určitě si to zase po sobě nechal bordel. Přesně, jak jsem to říkal. Co zase chceš ty po mně? Tak dělej, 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 sedni, sedej a uvlep se v naší restauraci. A skvělý, chceš cooked steak, takže tady tě ho hodím, skvělý. Doufám, že jsi spokojený s naším steakem. A skvělý, co potřebuješ? Čokoládovou sušenku. Tu jsem tady dával včera Johnnymu a Johnny byl velmi spokojený, vařila to naše babička a já vím, sušenky jsou hrozně dobrý a ceněný. A co chceš ty garlic bread? Takže nějaký chleba chceš? Hele, tady jeden máme, našel jsem vás píži. Prosím tě, nenechávaj tu bordel. Joj, ty ho to necháš bez tak. Ty chceš speedless watermelon milk, takže ty chceš melon a chceš zároveň mlíko, tak to asi taky najdeme v lednici. Skvělý, oboje máme z lednice, takže týpku, takže yes, yes, skvělý. Ty chceš vodu, voda bude asi v lednici bez tak, yes, jsem to říkal. Ajajajaj, díky, potom je to uklidím. Ty chceš nějaký králíka, Bracer Rabbit, ten je tady. Tady popej, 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 co chceš ty, flour, nějakou fišku, chceš fišku a kuket, porkshop, porkshop je prase, a fiška, to by mohlo být jaký v peci, ne? Jo. Takže tady, tady, skvělý, děkuji za vaši ochotu, ty chceš steaka, a toho youtubera, škoda, a tady chceš ještě melounis, takže to máš tu, tady všechno si to sněs. Tady to zase po tobě uklidím ty praso a čokoládovou sušenku jsem měl ve spíži, to si dával Johnny a tvůj nějaký předek z Bulharska. Skinny apple, shiny apple, to je tady a kutka chicken je tady. Takže týpku, tady to máš, nemáš za co, softed potato, tak to bramuru mu asi nestihnu dnes, to bude asi na mě naštvaný. Ne, ty si palchám, to je kukut porkshop, to prasátko, tady, ty máš pečen prasátko, ty palchám to jeden, ty nemůžeš být vegetarián. Ty chceš po mně sníh a nějakou karotku, sníh máš tady, a co chceš ještě, karotku, ref karot, ano, ano, karotku, tu máme tady, skvělý. Tady, dej si to, po tobě to uklidím, po tobě prase, garlic bread. Ty chceš cooked steak, skvělý, takže tady máš masíčko a chlebík k tomu. Ty chceš čokoládovou sušenku, skvělý, jsem tady měl. Skvělý, já jsem ti to říkal, že ji tady máme. A mlíko, ty chceš ještě mlíko? Jsi jaký náročný týpku. Je to tě stihnu donést. Já si jsem dal, ty už chceš toho moc, takhle kámo na tebe kašlu. Tady musím uklidit stoly aspoň. Vanilla cake, to je z Vanilla Minecraftu, viď? Vanilinovej, ten je tady. A skinny apple. Jaj, tak já jsem ti to chtěl donést. Víš, toho chcete moc, vy jste nějaký náročný. Tak ty chceš to jabko taky? Chceš čokoládovou kukísku? Čokoláda tady. Kláde kukíska a fiška. Kde byla? Tady je. Jsem si říkal, že je někde v pecí. Tady to máš, děkuji, máš mě rád. Tebe už nestíhám. Cooked chicken. A snow, tady. Let it snow. Dobrý, děkuji ti moc. Dobrá vílo. Hele, trošku horší nestíhám. A už jsem to nestihl po vás uklidit ten bordel a jsme třetí, což je podle mě dobrý umístění, takže jsme skončili třetí a teďka ještě budeme na poslední a jsi zároveň třetí minihru a to bude asi Electric Floor. A jo, a ještě předtím, než začne ta minihra, která začne už za pár sekund, tak jsem tady, mám pro vás ještě informaci, jsem se dostal nakonec parkouru, tady na lobíčku, tady vám ho ještě ten parkour ukážu, tady je. Ten parkour, bylo to celkem easy, ale skvěle dokázal jsem tady ten parkour mezi tím, ale to je jenom taková vsuvka na rychlo, takže tak.
Skvělý, takže už tady už nám začíná ta minihra konečně. Je to tedy minihra, jak už jsem říkal, Electric Floor. Teďka jste viděli i takovou tu vsuvku, kde jsem malinko to trošilinku dokázal nějaký ten parkour, takže tak. A Electric Floor je vlastně něco jako TNT Run, až na to, že je trošku vylepšený tím, že jakmile vyšlápnete nějaký ten červený prchant, tak už chcípnete prostě na dobro a už vás nikdy nikdo nenajde. Vy jakmile stoupnete na fialovou, tak se z ní stane červená a jakmile někdo šlápne na červenou, tak už je prostě KO a už prostě se může rozloučit se životem. A ono je podle mě docela zajímavé, nebo docela trošku dobrá taktika. Je takhle vytvářena schvál tu z té fialový dělat tu červenou, aby prostě to hráčové měli těžší, teda spíš protihráčové, aby to měli těžší a takže tak. A mně přijde tady nemožno skoro prohrát, poněvadž vy tu můžete i skákat. Něčím, že můžete být barvoslepí a umřete hned, ale nebo taky... Cože, jsem to přeskočil? What? Já jsem to přeskočil? Tak tohle jsem dost nepobral. Ale jsem asi tak třetí, nebo čtvrtý. No, čtvrtý jsem skončil. A takže tak. Takže jo, já tady doufám, že se vám dnešní Arcade Game mi líbily. Pokud to nezajíte, like, komentář či odber. A já se vám samozřejmě budu těšit u další videa. A další video bude z čarovného Minecraftu společně s Altem. Už máme natočené, jenom ho ještě sestříhat. Takže tak. A tedy asi zatím. Ahoj!